1. Tak čau, no vole. 3, 4. A už to funguje, jo? 3, 4. No, 2. Pojedem. Ty vole. Poslední Kdo dával? 3, 4. Ty vole, Káčo. A jdeme. Tak tam bych si jel štípla teď. Moc. Jo, ty vole. Jak je to hluboký? No nic. Asi půl metru. Musím se nemožit celá. Počkej, já si dám naučí se do toho. Kurva, to mám rovnou. Ale nechci být namočená To je parádičko. Počkej, tohle si ti vememe a jdem. Jdem hned, ale víš čo, hoď do toho. Ne, jdem, vem. Ne, musíš rychle. Už to. Tak bych se nedívala, prosím. Ale to je v pohodě, Pohodě, stříháme znova. Jo, stříháme znova. A musíme se ho sprchovat. Ale maximálně 3krát, protože jinak to je to. 3, 4. Čili pak může někdo přijít. Pak může někdo přijít. Ty Káčo, no. Mám 1, 3, 4. Jste se domluvili. 3, 4. Víraj, kačí. Dobrý. 1, 3, 4. Čau. Tak jdi se koupat. Natočíš to. A ty si vole. Můžu to si vypnout. Já si dám potom každou na záda. Je tam něco vidět? Jo. Jdem. No, myslím, že Já jsem úplně mokrý, vem mi to. Já- Jo. Já jsem v suchém triku. Já taky, viď.